Vítám vás u dnešního presklubu na Frekvenci 1. Nebude ani politický, ani covidový. Bude alkoholový, anebo abstinenční. Střízlivý. Tak to už se ozval hlas našeho hosta, jímž je psychiatr pan doktor Karel Nešpor. Vítejte, dobrý den. Dobrý střízlivý den, nebo večer, nebo ráno, kdy nás posloucháte. Suchý únor je akce, ke které se čím dál tím více připojuje Čechů. Někteří ovšem třeba už měli i suchý leden, záleží na tom prostě, kdy se vám zřejmě chce. A když ale začneme od začátku. Pane doktore, zajímá mě Česko a alkohol. Jak jsme na tom v porovnání se světem? Tato spotřeba alkoholu je v Evropě nadprůměrná v porovnání se zbytkem světa a z těch evropských zemí Česko určitě patří k té první třetině zemí s nejvyšší spotřebou. Kdo víc pije, pane doktore? Jako myslíte si muži nebo ženy? Ano. Tak určitě víc muže. Ženy jsou opatrnější a taky mezi abstinentry nebo abstinentkami. Mezi těmi, kdo abstinují, je podstatně více žen než mužů. Má to své biologické důvody. Ženy jsou zranitelnější vůči alkoholu, pochopitelně. Mohou tam hrát roli obavy o plod, že jo, pokud ta žena nevylučuje otěhotnění, takže ženy jsou mnohem zdrženlivější. Když byste měl říci, tak obecně, kdo je vaším typickým klientem? To znamená, jaký věk, jaká třeba skupina vzdělanosti lidí, co se týká financí, kam byste je mohl zařadit? Tak jedna z výhod mého povolání je, že přicházím do styku s lidmi ze všech společenských vrstev, což je velmi zajímavé a půvabné. Vzpomínám si, že když jsem dělal před lety na ženské oddělení, tak jsme tam měli jako pacientku jednu disidentku a vedle ní se dělá nějaká paní, která pracovala jako sekretářka někde na úřadu vlády. To je opravdu široký rozstyl, pane doktore. No, ale abych se vrátil k té vaší otázce. Určitě k těm hodně rizikovým profesím patří číšníci, kuchaři. A jejich zastoupení mezi našimi pacienty, netvrdím, že jich je většina, ale rozhodně jejich zastoupení je větší, než by odpovídalo zastoupení v populaci. Řekněme, čtvrtina, třetina našich mužských pacientů mají takovýhle nějaký zaměstnání, kuchař, číšník. A to je vidět, že, jak se říká, vrátek vrátí se žádná, takže je možné, že ti to lidé si tohle zaměstnání příležitě vybrali. Že? Ale tak či onak rozhodně tohle je hodně riziková profesie. Samozřejmě jistě jsou disciplinovaní číšníci a kuchaři, kteří by se alkoholu ani nedotkli, nebo jenom zdrženlivě, ale podle vašich zkušeností jsou tito lidé více ohroženi. A ještě jednu zajímavost vám řeknu, když už teda jsme se dostali k té zranitelnosti. Zvláště ohrožené jsou ženy, které pracují v mužských kolektivech. Mm-hmm. Protože ta žena, kdyby se přizpůsobila, to se může týkat vysokoškoláček, že jo, ale pochopitelně i jiných oborů, protože ta žena, když se přizpůsobí tomu mužskému pití nebo mužskému vztahu k alkoholu, tak na to doplatí mnohem dřív než ti muži, kteří marná sláva, ale jsou odolnější. Takže dámy, které pracujete u policie v armádě nebo v takovýchhle oborech, tak buďte zvláště opatrné. Pane doktore, kde je vůbec ta hranice, kdy začínáme mluvit o alkoholismu? Tak slovo alkoholismus je přežité, nemělo by se používat, ono zní trochu hanlivě, ale víc je nepřesné. Takže ve vztahu k alkoholu lze rozpoznávat následující stupně. První a nejlepší je, když člověk abstinuje. Druhý je zdrženlivé umírněné pití, kde to riziko pochopitelně určitě existuje, ale je poměrně malé. Potom je nebezpečné pití nebo rizikové pití, kdy ten člověk pije způsobem, který ho ohrožuje, sice se mu ještě nic nestalo, ale pokud by takhle pokračoval, tak je nadprůměrná pravděpodobnost, že to odnese.
Potom je škodlivé užívání. Pro škodlivé užívání už je potřeba, aby ten člověk se nějak poškodil. Třeba měl mocná játra kvůli alkoholu nebo opakované úrazy pod vlivem alkoholu a podobně. No a to další, co jste měla si na mysli, je závislost na alkoholu. Mm-hmm. Ovšem pozor, závislost je pouze jedna z mnoha škod, které alkohol působí. A člověk nemusí být závislý a může mít alkoholovou cirhózu. Člověk nemusí být závislý a může opakovaně havarovat a učet v alkoholu. Že? A člověk nemusí být závislý a může kvůli alkoholu onemocnit nádorovým onemocněním. Takže ta závislost, abych se vrátil k vaší otázce, je definována třemi znaky štěstí, který musí dotyčný člověk naplnit. Já to nebudu vyjmenovávat, ale řeknu to nejdůležitější. A to je zhoršené sebeovládání. Takový člověk pije, když původně nechtěl, anebo víc, než měl původně v úmyslu. No a z toho potom vyplývá, že zanedbává jiné zájmy a potěšení, to je pátý znak, a pokračuje navzdory nepříznivým následkům, o kterých ví, to je šestý znak, takže tu už máme tři znaky a to už by k diagnoze závislosti mohlo stačit. Pane doktore, jakým způsobem, jakou metodou se dnes tady tato závislost na alkoholu léčí? Ta závislost na alkoholu nemá jednu jedinou příčinu a i ty léčebné metody jsou široké, že ano. Je potřeba ty lidi informovat. Třeba řada lidí, pro řadu lidí je životní objev, když dokážou rozpoznávat bažení, což je příznak závislosti, taková ta silná, těžko zvratelná touha provázená stresem, a své svobodné rozhodnutí. V okamžiku, kde ten člověk ví, co je to bažení a že to bažení má, no tak ví, že se jedná o příznak nemoci, nikoli o dobrý nápad. To je jenom jako ilustrace toho, že je dobré o tom něco vědět. Pochopitelně je potřeba naučit lépe zvládat stres, je krásné, když se vrátí ke svým dobrým zájmům a zálibám, pokud by se podařilo zlepšit nějak rodinné vztahy, k čemu už obvykle dochází během léčby, tak tím lépe. No a samozřejmě je tady práce s motivací. Práce s motivací, to je v moderní době hodně zdůrazňovaná a považuje se za velmi účinnou při léčení závislosti. Ta práce s motivací může mít velmi diskrétní, jednoduchou podobu, kdy se terapeut laskavě a s pochopením ptá pacienta nebo klienta na problémy, které mu ten alkohol působil, no a on si samozřejmě, když o tom společně mluví, ty problémy lépe uvědomí a posílí svého motivace. Ale k práci s motivací dochází tam, kde se o ní vůbec nemluví a třeba někdo přijde na setkání anonymních alkoholiků, už nějaký ten měsíc abstinuje, ale ta jeho motivace slábne, že jo, ty maléry, kterým alkohol působil, zapomíná. Teďka tam přijde, no a teďka poslouchá příběhy jiných, vybaví si své vlastní začátky, tím se posílí jeho negativní motivace, tak tohle už bych nechtěl. Slyšel jste tam někdy, pane doktore, že by třeba zaznělo: dobrý den, jmenuji se Romana Navarová, jsem alkoholička a nehodlám s tím nic dělat? To, že s tím člověk nehodlá nic dělat, tak to není nějak vzácné, že? Ale to, že by teda někdo se označil za závislého a nehodlal s tím nic dělat, to ne. Tam opravdu to uvědomění si závislosti až ten další. Ale já bych se vrátil zpátky k tomu motivačnímu tréninku. Když se předpokládalo, že s člověkem, který prostě za sebou nechce nic dělat, tak se opravdu nedá hnout. A to právě moderní léčba závislosti do značné míry to dokáže, kdy téhle paní bychom se mohli třeba zeptat, co na to rodina, že jo, nebo co na to zaměstnání, co na to zdraví, kdy měla naposledy jaterní testy a tak dále. Já si vzpomínám, že když jsem dělal se závislými ženami, takže tam přicházely takové usedlé paní ve věku 50+, že jo, a velmi vzorné pacientky to byly. Důvod, proč přicházeli do léčby, protože kvůli pití jim, představte si, přestali dcery půjčovat vnoučata. No to pro ně byl
tak mocný impuls, že se dobrovolně přihlásili, dobrovolně. V této okolnosti se přihlásili do léčby a naprosto perfektně spolupracovali. Takže to je příklad toho, že ta motivace je věc proměnlivá a že se dá ovlivnit, což samozřejmě mohou i příbuzní. Pan doktor Karel Nešpor i nadále zůstává hostem dnešního presklubu na Frekvenci 1. Frekvence 1 presklub. Každý den aktuální host. Pane doktore, je třeba nějaký rozdíl mezi tím, že když jsem doma sama, otevřu si lednici, vidím tam lahev bublin, že ji zase zavřu, lahev neotevřu, ale když někde sedím s přáteli, tak tu lahev vypiji? Jsem závislá? Ta kritéria závislosti jsme zmiňovali a bublinky ani přátelé se mezi těmi kritérii neobjevují. Takže na vaši otázku nelze odpovědět. A věc, jakou se lidé ptají, jestli je horší pít ve společnosti nebo doma. Ono obojí má své výhody i nevýhody, když je člověk ve společnosti aspoň trochu slušnější, tak se aspoň jakž tak zhlídá. A navíc mu může někdo přivolat pomoc, pokud by tam došlo k celý mozku na příhodě, že ono krvácení do trávící trubice. Ovšem na druhou stranu ta společnost může dotyčného hecovat a dotyčný napodobuje chování ostatních, no a neuvědomuje si třeba, že žena, že je méně odolný. Čili to je to pití ve společnosti, na co se týče toho pití o samotě, to je častější u žen, protože žena od určitého okamžiku už se to stydí, je jasné, že být na veřejnosti opila prostě by pověst nezlepšilo, že? Takže od určitého okamžiku se stahuje z toho haví do soukromí. Tam sice někdo nehecuje, no a zase na druhou stranu je tam horší možnost pomoci, kdyby se něco semlel. Mm-hmm. Pane doktore, je teď v těch dvou letech, kdy žijeme v době covidu, nejrůznějších omezení, opatření, sociální izolace, teď v poslední době také možná finančních problémů, více případů, tedy závislosti na alkoholu, se kterými se setkáváte třeba právě u vás v Bohnicích? Toho, kolik k nám přijde pacientů, nelze na nic usuzovat, protože je tam nějaký pořadník a tak dále. Takže do tohohle bych, tyhle věci bych rozhodně teda, nejsme taková sonda, která by odhalila situaci ve společnosti. Tak obecně, jestli se to dá říct. V obecné rodině se to říct se dá. Ty údaje, které jsou k dispozici, jsou trochu rozporné. Já jsem se včera díval na stránky Českého statistického úřadu a tam za rok 2020, což která už byla v době té pandemie, dokonce bych řekl, že možná to je její horší fáze, tak ta spotřeba alkoholu dokonce o 30 litrů klesla. Z 10 litrů 100% oleje na osobu a rok klesla na 9,7. Ovšem na druhou stranu někteří epidemiologové, například pan doktor Čemi, když dělali výzkum v obecné populaci, tak spíš mají dojem, že ta spotřeba rostla. Ještě ten kolega Čemi přišel na jednu velmi zajímavou věc, kterou bych tady zmínil. Totiž, že ta spotřeba alkoholu v těch jeho vzorcích, v těch jeho výzkumných souborech, tak byla nerovnoměrná. Ti, kteří pili víc předtím, než nastala pandemie a nějaká ta omezení, tak pili ještě víc. U těch se ta situace ještě zhoršila. A ti, kteří se chovali zdrženlivě, pili málo, tak dokonce někteří přestávali pít úplně, čili přibylo abstinentů a abstinentek, a nebo své pití ještě více omezili. Čili asi roli tady hraje určité zdravotní uvědomění, bych to nazval. Ti lidé, kteří více dbají o své zdraví, no tak pochopitelně si řekli, tak pozor, je tady něco, co mě ohrožuje, no tak budu na své zdraví zvláště opatrný, no a ten alkohol vynechali nebo silně omezili. Což udělali dobře, protože nadměrné pití alkoholu, podobně jako kouření, tak zhoršuje průběh covidu a zvyšuje riziko, že to člověk chytí, že? Protože to oslabuje imunitu. Ano. Děti a alkohol přibývá i podle statistik v posledních letech tohoto nešvaru?
Tak u dětí nemluvíme o závislosti, tam se většinou jedná o škodlivé užívání nebo rizikové užívání. A tohle u nás zkoumá dlouhá léta studie ESPAT. Ta probíhá stejnou metodikou ve většině evropských zemí. A zdá se, že v současnosti ta situace, řekl bych, ty české děti patřily dlouhodobě k nejhorším a teďka už tak úplně nejhorší nejsou, takže jsou asi třetí nejhorší, takže je to tak, řekl bych, že ze špatného se dostáváme k stále k špatnému, ale nebo z černého se dostáváme k tmavě šedému, takhle bych to vzal. Jenom ještě, abych něco praktického pro maminky a tatínky a dědečky a babičky, kteří nás poslouchají, tak v prevenci v rodině existuje pár jednoduchých zásad, které snadno naplníte. Tak zaprvé, alkohol doma zamykejte, v žádném případě nemějte doma otevřené láhve, abyste zabránili upíjení. U malých dětí by to mohlo vyvolat i otravu a u starších dětí pochopitelně opilost. To je první věc. Druhá věc je, nedovolujte zásadně dětem pít ani o svátcích, silvestr, přípitky a tak dále. Protože to dítě, když dostane nějaké dovolení u určité příležitosti, tak si řeknou, tak ono to s tím zákazem není tak horký, že? Takže potom pije víc, když je mimo dohled rodičů. A ty děti z rodin, kde jim striktně ten alkohol zakazovali, tak pili méně, když byli mimo dohled rodičů. Další zásada je, že ti rodiče by měli mít pro dítě pochopení, měli by být laskaví a měli by s ním trávit dostatek času. Ovšem pozor, je tady druhá stránka téhle mince, zároveň by měli být schopni stanovit jasná, důrazně prosazovaná pravidla a trvat na nich a samozřejmě vyvozovat následky z jejich porušení. Já bych tohle uvedl na zajímavém příkladu, když jsem přednášel pro vojáky z povolání a myslel jsem si, že ty vojáci, že děti z rodin vojáků z povolání na tom budou hůř, že budou více ohroženy. Data z Česka jsem nenašel, ale ze světové literatury se ukázalo, že děti z rodin vojáků z povolání pijí a berou drogy míň než jejich vrstevníci. Nepředpokládám, že by takový podplukovník, major, seržant, generál, byli nějak mimořádně vřelí nebo laskaví a trpěliví, ale hold, pokud by tam scházel tenhle rozměr, tak určitě co umí, tak umí jasně stanovit pravidla. Tohle smíš, tohle nesmíš a basta. Takže tohle je jedna z věcí, na kterou by měly i hodné babičky a hodní dědečkové pamatovat, aby jim jejich vnoučátka nestrkala po hlavě. Frekvence 1 Press Club. Každý den aktuální host. Alkoholismus a domácí násilí. Předpokládám, že tam vazba určitě je. Tam nepochybně je vazba. Většina případů domácího násilí v Česku se odehrála podle jednoho staršího výzkumu. A právě za situace, kdy buď jeden nebo oba byli pod vlivem alkoholu. Samozřejmě ten alkohol brání tomu, aby člověk domyslel následky svého jednání, když se jedná o agresora, když se jedná o oběť, tak ta žena je méně opatrná a třeba nepřivolá pomoc nebo neuteče nebo nezavolá policii, prostě protože třeba zrovna je pod vlivem alkoholu a stydí se takhle někomu ukazovat. Takže ta souvislost mezi alkoholem a domácím násilí je zřejmá. Je to jeden z příkladů toho, že ten alkohol je nebezpečný pro lidi, kteří závislí nejsou. Mimochodem, jedna z nejčastějších příčin předčasné smrti po alkoholu jsou právě úrazy nebo násilí. Takže máte doma rodinné problémy, blahopřeji vám, je to skvělý důvod k tomu, abyste abstinovali. Můžete se vyli dalším problémům. Pane doktore, kdy se dá mluvit o tom, že má závislost na alkoholu je vyléčena, že jsem vyléčena? Tak tohle je, jako kdybyste ode mě chtěla, abych vás naučil cestovat časem, abych prostě toho člověka vzal a strčil ho do doby, kdy ještě závislý nebyl. A tak tohle prostě neumí. Ani kardiologové tohle neumí. Ani internisti a tohle neumí, ani teda lidé, kteří léčí závislosti.
Co je možné, aby ten člověk se provedl ten problém přiznal, za druhé se s ním naučil žít a za další abstinoval. To je nejschůdnější cesta. A proč? Protože v okamžiku, kdy ten člověk vypije třeba i malou dávku alkoholu, tak dostane extrémně silné bažení. Bažení, to je ten první znak závislosti, o kterém jsme nehovořili, ale je provázeno stresem a tím, že člověku začíná vypínat mozek, že mu to hůř myslí. A za tohle, já netvrdím, že bažení se nedá zvládnout, dá, ale vyžaduje to velké úsilí a ten člověk není schopen se třeba soustředit na práci nebo na řízení nebo něco takového. Já si vzpomínám na jednoho patologického hráče, který měl bažení, a havaroval v autě. Mm-hmm. Byl to zkušený řidič a tak dále, ovšem to bažení mu zcela teda jakoby zatemnilo mozek. Takže Rozumím. Ta nejbezpečnější cesta pro závislé lidi je dlouhodobá abstinence. Prostě nedráždit tak a tu závislost a nevyvolávat to bažení. Přesně tak. A právě možná suchý únor je tou populární výzvou, kdy můžete začít. Pane doktore, já vám mnohokrát děkuji. Naším hostem dnešního Presklubu na Frekvenci 1 byl psychiatr Karel Nešpor. A já se s vámi loučím vaším oblíbeným pozdravem střízlivosti zdar. Juhu!